Laco, takže já ti ještě raz blahopřeju, bylo to velice pěkné, veliký zážitek, tady jsme dostali v centru Horňanska. No a víš, kde jsme vlastně, kde se nacházíme, v jaké části Moravy? Jasné, tady nedaleko jsou ty Vizovice taky, že jo? Vizovice jsou daleko, to máš až tam za Zlínem. Protože já mám na Vizovice takovou dobrou vzpomínku, ano. Že někdo tam jsme hráli na Šelepce v Brně, ještě tam byl Bernátek a to. A tam došli nějaký z Vizovic, že bychom prej mohli tam... Promiň, mám nějaký chrapot, jsem viděl. Říkali, že bychom mohli tam takový Vizovici, že nějakou reklamu pro ně a že tohle, že pro nás oni něco udělají. Tak jsme došli do Vizovic. No a tam nás trošku brali jako takový německý turisti, když přijdou. Dali nám ty panáky napít to jejich benzínu, to není Slivovice, to je normální benzín, to je na hovno. Tak jako, že jsme to ochutnali a to. Potom nám dali trička, řekli nám, když budete hrát, tam bylo napsalo Vizovice a tohle, když budete hrát v televizi, tak si to oblečte. A tak dále, já říkám, a co za to, my jsme potřebovali sponzorovat CDčko. No to my neděláme. Tak jsem vzal to tričko a vystrinul si nůžky, jsem si bučil nůžky a to písmeno Vizovice jsem vystrinul, pak jsem si to tričko oblíkl. Měli, že ho prdele čuráci doma. Mám Ameriky kamaráda, ten doktor a ten miluje Slivovice, já jsem na to naučil. Vždycky mu přinesu tuhle tu pravou moravskou Slivovici. A on na Vánoce už to neměl, tak šel do toho liquor store, tam prodávají v Americe. Ale tu z Vizovic, má to krásnou flašku a nádherný vignety. On pak druhý den došel a říkal, já jsem to koupil, tam byla vstavnou Slivovici, ale to nebyla Slivovice, to byl nějaký benzín a vylil to. No jinak teda Horňansko je známé tím, že tady máme Slivovice. A co to Vizovice, co tam to vám dělá? To Vizovice to je někde na druhé straně. To jsou Valaši, to je Honičem. A k čemu to je? A to není Slivovice vůbec. No to já to vím, že to není Slivovice. Jedině tady Horňanská, tu Horňanskou určitě dostaneš, za chvilečku dostaneš na koštování. Paní vedoucí už tam je. Dobrý večer. Moc děkujeme za krásný koncert. Je to úplně úžasné, že do Valké přijede někdo z New Yorku. Moc děkujeme, bylo to úplně úžasné. Moc nás potěšil, i takhle já slavit jako 17. Kateřina. Tak to je prostě úplně nejlepší. It was great. Katerina. Jsme moc rádi, že jste se Katerina šla na nás do toho našeho koutu Horňanska část. Krásný koncert sám je tady. No, je výborný zvuk, ano, perfektní. Prostě moc děkujeme. Úžasný, vy jste nejlepší. To se přijeďte, nejlepší. Děkujeme.